Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané 8, prázdný obdelník a s touto stranou začínáme prvním cvičením. Otevírám první cvičení a vy? Ano, správně čtete zadání. Tak prosím. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, napiš a počítej. Tak co bychom měli, nebo co byste měli zvládnout, abyste toto cvičení vypracovali úplně samostatně? Podíváme se na první interaktivní cvičení. Jo, podle té věty, podle zadání sestavit znázornění. Ela maluje jednoho králíka a čtyři bažanty. No, králíka zajíce. Takže jednoho zajíce. Jedno prázdné kolečko, a když přidáváme, tak ta další kolečka jsou plná. Tak 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano, znázornění máme v pořádku. Jedeme dál. Jana maluje 4 zajíce a 4 bažanty. Takže nejdříve zajíce, 4, 4 prázdná kolečka. A potom bažanty, 4. Plná kolečka. Jo, dobře, tak zkusíme ještě jedno. Ola maluje dva zajíce a šest bažantů. Tak kdo mi napoví, co mám dát nejdřív? Prázdná kolečka, kolik? Jedno? Ne, dvě, protože dva zajíce a šest bažantů. Takže podle věty vytvořit znázornění, to je první dovednost. Další, k znázornění napsat nebo sestavit příklad. Takže máme tady nejdříve prázdná kolečka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže vybírám sedmičku, přidáváme, přidávám znamenko plus a je tam jedno plné kolečko, 7 plus 1 rovná se 8. Tak jedeme dál, a jsou tady samá plná kolečka. A my začínáme čím? No, prázdnejma. Takže to tady není ani jedno. Takže 0. A přidáváme k tomu, a kolik jich je? 8. 8 plných, 0 plus 8 rovná se 8. Tak, a tady 3. Co dál? Plus, kdo to spočítal? 5 rovná se. Osm. Tak, to je další dovednost, kterou jsme si připomněli. A teďka, jo, budeme zase číst a budeme si k tomu říkat ty otázky a vybírat příklady s výpočtem. Nela maluje pět zajíců a tři bažanty. Na co bychom se mohli zeptat? Ano, kolik zvířat maluje Nela? Tak, pět zajíců a tři bažanty. Mhm, modře. 5 plus 3 rovná se 8, nela maluje 8 zvířátek. Dál. Ola maluje 2 zajíce a 6 bažantů. Otázka? Kolik zvířátek maluje kdo? Ola. Co vybíráte? Červený rámeček. 2 plus 6 rovná se 8. A do třetice. Jula maluje. 0 zajíců a 8 bažantů, čili žádného zajíce. Kolik zvířátek maluje Jula? Ano, maluje 8 zvířátek a jsou to sami bažanti. Dobře, tak připomněli jsme si? Výborně. Tak já si myslím, že můžete přerušit video. Znova si ještě připomeňte zadání. No a vypracujte zcela samostatně a za chvíli se sejdeme a to řešení si porovnáme. Bez vám, tak jsem slíbil řešení, tak ho i hned otevřu, pokusím se ho roztáhnout, výborně. Takže jste četli, tvořili otázky a odpovědi, psali a počítali. No a to důležité je tady vzadu, Postupně jste zapsali tyto příklady. 0 plus 8 rovná se 8, 1 plus 7 rovná se 8, 2 plus 6 rovná se 8, 3 plus 5 rovná se 8, 4 plus 4 rovná se 8, 5 plus 3 rovná se 8, 6 plus 2 rovná se 8, 7 plus 1 rovná se 8 a 8 plus 0 rovná se 8. Takže. Máme vyplněné cvičení a můžeme se těšit na to, jak s tímhle cvičením ještě budeme pracovat.